Takže čau. Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Kvetoucí růže. Jsme tady, aby jsme z života nebo ze světa udělali lepší místo. Asi tak. A jsme jenom dvě random holky, které prostě kecají o různých tématech. Asi tak. A nahrávají si to. Přesně tak. Nesnažíme se o žádný prostě extra výkony prostě, ale jen tak se povídáme. Jo. No a dneska vám chceme říct takových 19 věcí, kterými jsme se naučili za svých 19 let. Mm-hmm. A tenhle podcast asi bude nějak trošku kratší než normální podcasty, protože vám vážně chceme říct jenom těch 19 bodů a něco k tomu. Mm-hmm, asi tak. Tak začneš? Mm-hmm. Tak za prvý, vzhled není vše. Přesně tak, že prostě člověka taky nemůžeme prostě soudit podle vzhledu. Přesně tak a jenom to, že je někdo hezkej, nebo tak nějak, tak neznamená, že to musí být úplně nejvíc dokonalý člověk na světě. Přesně tak. Jako za druhý, tady máme, nemůžeš věřit všem. Přesně tak, dneska jsou lidi hrozně zlí a dneska se jako fakt nikomu nedá věřit. Hmm. Ta důvěra se špatně vytváří. Přesně. Za další, nemůžeš se zavděčit všem. Prostě lidi jsou nevděční svině s proměnutím. Asi tak. Když prostě, já nevím, třeba řeknou, moc řveš, stiš se, tak se stišíš a druhý říká, předtím to bylo lepší, předtím se tě líp slyšel. Přesně, i kdyby se člověk rozkrájel, tak se nikdy nikomu nezavděčí. Přesně tak. A stejně se najde někdo, komu to prostě nebude dost dobrý. Přesně tak. Za další tady máme respekt ke starším je hrozně super. Asi tak, protože na tom je nejlepší to, když prostě máme úctu nebo respekt ke staršímu a chováme se k němu aj slušně, tak si je hrozně příjemný, když se nám to pak vrátí. Jo. Když ten člověk na nás taky pak hodnej. Jo, přesně tak. Tak. Za další. Nehrát si na něco, co nejsem. Jo, to je největší blbost, protože tím ubližujete akorát sami sobě. Přesně a opravdu se to nevyplatí. Jo. Za další tady máme, že musíme dávat na první pocit. Asi tak, takže prostě když se mi něco nezdá, tak jdu od toho pryč. Já s tím třeba mám hrozný problém, že já kolikrát si řeknu, ne, to bude dobrý a ono to pak dobrý není. No, asi tak. Když jsem věděla hned na poprvé, že to dobrý nebude. Asi tak. Tak. Další. Lidi, které ve svém životě nechceš, tak odstraň. Jo, to mě dělalo hrozný problém, jsem právě okolo sebe měla hrozně toxic lidi, jenom abych se měla s kým bavit. Pak jsem zjistila, že je absolutně nepotřebuji a že mi je líp bez nich. Přesně tak a ty lidi nás akorát stahovali k zemi zbytečně. Přesně tak. Další bod tady máme. Někdy je lepší prostě nechat odejít to, co nemůžeme změnit. Přesně tak, je prostě zbytečný se trápit nad něčím, co nemůžeme změnit. Jo. No, další, Mančo? Jo, když můžeš, udělej laskavost. Jo, to je hrozně hezký. Prostě je to, a máte i jako dobrý pocit jenom sami za sebe. Prostě. Přesně, že je prostě hrozně hezký, když můžu, tak někomu prostě pomoct s něčím, bejt na někoho milej a je pak hrozně hezký, když se nám to vrátí. A navíc ty lidi na vás budou koukat úplně jinak, protože dneska v dnešní době je skoro všechno prostě, jsou lidi oškliví. Uh-huh. A když pak najednou někdo z nich je milej, tak úplně čumějí ty lidi. Přesně tak, a když už na někoho mluvíte hezky, Tak ten člověk už má hned lepší náladu a má důvod. A váží si toho. Váží si toho a má hned důvod prostě být taky hodnej. Teďka říkám já, viď? Jo. Kdo za to stojí, zůstane s tebou i přesto jakýsi blbec. Asi tak. Jo. A tak to je prostě, tak to je se vším. Kdo za to stojí, tak v tom životě prostě zůstane. A kdo za to nestojí, tak odejde, kdybyste ho drželi prostě zuby nechci. Přesně tak, takhle lidi, kteří prostě do vašeho života patří, tak prostě zůstanou. A ty, kteří tam nepatří, tak neudržíš. Přesně tak. Za další, žij tady a teď. Jo, to prostě já nevím, jak to jinak vysvětlit. Prostě si máte užívat život, tak každý den je, kdyby byl ten váš poslední. Přesně tak. Ne žádný věko, třeba například budu šťastný až. Jo. Třeba až budu na této škole, až budu mít tohle, až budu mít auto, až budu bydlet, tak jo, budu šťastný. Dělejte prostě pro sebe věci rovnou. Mm-hmm. Nečekejte na nic. Přesně. Tak, zlí lidi je lepší ignorovat a přestane to bavit. Když jsou fakt ty lidi zlí a nedá se s nima bavit, tak je nejlepší, co jsem se naučila, tak prostě začít ignorovat
A ono je to prostě přestane časem bavit. Přesně tak, protože nemají tu reakci, prostě víš, že prostě jako nemají jakoby tu dávku toho, když se někdo, když to někoho sere. Jo, přesně tak. Tak můžeš další. Je lepší být sám se sebou smířený, než se trápit nad kravinama. Jo, prostě jako to jsme, že jo, už říkali mnohokrát, ježišmarad, v té sebelásce, že prostě je lepší být sama se sebou smířená, než prostě se tady psychicky z něčeho hroutit, že třeba, nevím, asi mám velký stehna. Jo. Tak, říct si o pomoc není slabost. Přesně tak. To nám podle mě obou dvou hodně dlouho trvalo. Jo, hodně nám to trvalo, protože taky jsme se samozřejmě báli, ale fakt není to žádná slabost. Není ostuda při nějakých problémech, není ostuda, když... Když vůbec jako potřebujete tu pomoc. No přesně, když si zajdete k psychologovi, psychiatrovi, požádáte někoho dospělého o pomoc, není to ostuda. Přesně tak. To další, nejsme v tom sami. To je myšleno tak, že jakoby, že i když se vám prostě děje to nejhorší na světě, to v tom nejste sami. Přesně. Je prostě plno lidí, kteří zažívá to samý. Jo, takže fakt jako nejsme prostě v tom sami. Asi tak. A je dobrý o tom vědět. Jo, teďka nevím, teď ty myslím, že? Ty myslím. Já jsem, jo. Tak starat se o sebe je důležité. Přesně tak, prostě dbát na svůj vzhled, dodržovat pitný režim, například jíst pravidelně a fakt jako se o sebe starat. Přesně. Pitný režim je hodně důležitý. Dokonce to pomáhá od akné. Tak chlastejte holky tu vodu. A my tady... Jo, my tady už pijeme asi třetí skleničku. Já už za dnešek asi pátou. Tak můžeš další. Karma je real, nebo prostě karma je prostě jako skutečná. Jo, ať už špatná, anebo dobrá. A i když to může třeba trvat, tak se vám to stejně oplatí. Prostě zákon přitažlivosti. Jo, to prostě vždycky se mi to oplatí. Přesně tak, všechno se vám vrátí. Všechno dobrý se vám jednou vrátí a v tom špatném, když někomu něco provedete, tak se vám to vrátí ještě třikrát tolik. Právě. Takže prostě nevyplatí se to. Taky jsme se naučili, že sobectví není tak špatný, jak zní. Prostě v některých věcech musíte být sobecký. Přesně, protože jinak bychom se z toho zbláznili. Prostě když záleží na vás, na vašem zdraví, na vaší psychice, tak musíte být sobectí. Protože abyste se vážně zbláznili, zůstali v blázenci nebo v nemocnici. No přesně. Prostě zachovat si svoji hrdost. A říct ne, stát se za svým názorem a prostě být tak trochu jako sobec. Přesně tak. A Mončáku, máme tady poslední věc. Poslední, tady máme lidi se mění. Přesně tak, my jsme to tak, že prostě to, že se v průběhu života měníme, je úplně normální. Asi tak. No a to je všechno. Máme to hodně krátký, my víme, je to takovej... Hodně rychle jsme to sfoukli. No, takovej zvláštní originál. Zvláštní jako, you know. Je to hodně krátký, no. Doufám, že nám to odpustíte. Můžete se ale zase těšit na nějaký další témata. Třeba někomu vyhovují takhle kratší, tak nám to určitě napište na náš Instagram, podtržítko kvetoucí růže. Bez háčku, bez čárek, bez kroužku. Asi tak. No a my jsme rádi, že jste si nás poslechli. Budeme rádi, když nás budete poslouchat dál a že nás budete sledovat. Asi tak. Můžete nás teda podpořit na tom Instagramu. A my se s vámi loučíme. A budeme se těšit na další podcast. Tak jo, tak čau. Ahoj.